Vážení přítomní, bylo řečeno, že je zapotřebí, abychom konečně uspořádali své kulturní dědictví. Vracíme se ke knihám svých mrtvých básníků, listujeme jimi a hlásíme se k tomuto jejich odkazu. A tu mi napadá tichá a plachá otázka. Aniž bych se pouštěl na pole metafyziky, obracím se s jistou úzkostí k těmto našim mrtvým a ptám se jich, budou-li i oni hlásiti se k nám. Nejednou bylo zdůrazněno, že spisovatelé jsou svědomím svého národa. Není to myšlenka nová, ba snad naopak. Zdá se mi, že tato věta má dosti blízko k frázi, ale řekněme raději k běžnému rčení. Stává se však, že i takové rčení, vyslovené v příhodném okamžiku a jiném osvětlení, může působit drtivě. A právě dnes chtěl bych říci, kéž bychom my, spisovatelé, byli opravdu svědomím svého národa. Kéž bychom byli svědomím svého lidu. Neboť věřte mi, obávám se, že jsme jim nebyli již po více let. Že jsme nebyli svědomím zástupů. Že jsme nebyli svědomím milionů. Ba že jsme dokonce ani nebyli svědomím sebe samých. Znova a znova slyšíme tu zaznívati, a to ne z úst zcela nevýznamných, že je zapotřebí, aby spisovatel psal pravdu. To mi teda znamená, že spisovatelé v posledních letech pravdu nepsali. Psali nebo nepsali? Dobrovolně či nedobrovolně? Ochotně či neochotně? Bez nadšení či s vřelým souhlasem? Vracím se do minulosti české literatury a marně hledám, že by některý z našich velkých básníků, jako byli Neruda, Čech, Machar, Dyk, zastavili se uprostřed svého díla a oznámili svému národu a svým čtenářům, že nemluvili pravdu. Či snad vzpomínáte, že by někdo z nich někdy prohlásil: čtenáři, odpusť, chodil jsem kolem tvých bolestí a kolem utrpení českého lidu a zavřel jsem oči. Nemluvil jsem pravdu. Smlčí-li pravdu kdokoliv jiný, může to být taktický manévr. Smlčí-li pravdu spisovatel, lže. Vyposlechli jsme tu dosti obžalob a sebeobžalob. Dobrá, věřme jejich upřímnosti. Škoda jen, že nezazněli přece jen o něco dříve, aby byli blíž momentu, kdy byl nejvyšší čas. Pravda je skutečností zítřka. Je krásné, jestliže básník postrkává politiky, ale obávám se, že je méně krásnější, je-li tomu naopak. A dnes se vás ptám, kde jsme byli my všichni, když nad českou literaturou po roce 48 zasedal člověk, který neuměl česky? Kde jsme byli, když nejeden knihovník ze zbabilosti, z opatrnosti, ze zloby a z nemístného nadšení vlastní rukou ničil naše knihovny a počal budovat i knihovny nové, a sice z knih, které vyšly až po roce 48. To vše je pryč. To je zažehnáno a nebyl bych objektivní, kdybych nepřiznal, že mnohé chyby byly napraveny. Nikoliv všechny. Přátelé, jeden citát nejde mi z hlavy. Nemohu si ho odpustit. S malou obměnou platí totiž právě dnes pro nás, spisovatele. John Stuart Mill praví: ta nebo ten, kdo připustí, aby svět nebo patřičná část světa vybrala jemu jeho životní cíl, nepotřebuje žádné jiné schopnosti, než schopnosti napodobovací jako opice. Či bych měl spíše citovat Voltaira, který měl názor obdobný? Voltaire říká:
nemohu souhlasit s vašimi slovy, ale až do smrti budu hájit vaše právo na to, abyste je mohl vyslovit nahlas. A znovu vás prosím, abyste oba tyto citáty uvážili. Právě rozličnost talentů vyznačuje bohatost naší literatury. Nebudu zde opakovat dnes již čítánkový poznatek o české literatuře, a sice ten, že mezi významnými jejími jmény není jediného autora, který by obrátil své dílo proti pracujícímu člověku a neměl hluboký cit a bojovné pochopení pro jeho sociální bolesti. Co z toho plyne však pro naši situaci dnes a pro naši povinnost zítra? Jsem přesvědčen, že je nutné přistoupit ihned k očištění křivd. A naléhavé požadavky shrnuji do těchto tří. Za prvé, vyzvěte umlčené a neprávem vyloučené spisovatele a nečekejte, až přijdou sami a budou prosit, sotva by přišli. Neboť není hodno spisovatele, aby prosil. Dejte jim možnost, aby odpověděli dnes na útoky, na které nemohli odpovědět, když byli vylučováni z literatury. Já sám to zažil. Za druhé, uvažujme o spisovatelích uvězněných. Mysleme na jejich lidský osud. Nemám ovšem práva soudit tu jejich vinu. Vinu, chyby, omily. Ale mám právo jako český básník vyslovit domněnku, že pykali dost. Všichni víme, jak je možné. Vím, situace je těžká. Zamyslet se nad tím, aby jim jejich osud byl aspoň trochu ulehčen. Za třetí, buďme v tuto chvíli my spisovatelé svědomím svého národa. Buďme svědomím svého lidu. Avšak, drazí přátelé, ještě jednou se vás táži. Jsme opravdu jen výrobci veršů, rytmů a metafor? Jsme opravdu jen vypravěči příběhů a nic víc, abychom měli na mysli jen otázky stavu spisovatelského? Tak to vidím poslání spisovatelů v dnešní době. A za třetí, buďme dnes my, spisovatelé, svědomím svého národa. Buďme svědomím svého lidu. Avšak, drazí přátelé, ještě jednou se vás táži. Jsme opravdu jen výrobci veršů, rytmu a metafor. Jsme opravdu jen vypravěči příběhu a nic víc, abychom měli na mysli jen a jen otázky našeho stavu spisovatelského. Tak to vidím poslání spisovatelů v dnešní době. Vy všichni pečujte o to, aby činy naše uskutečněny byly co nejdříve. A co nejdříve znamená dnes.